Ahoj, já jsem Lukáš neboli Nix a v dnešním díle Dota Trendů se podíváme na nejvíce nejlepší carry. Tím hrdinou je Meduza. Teď ji začíná hrát každý a nebojím se říct, že za chvíli ji budou naprosto všichni na vašich publikách spamovat. Takže plán je velmi jednoduchý. Koukneš na tohle video, po něm se staneš skoro nejlepším hráčem Meduzy a pak už s ní budeš jenom jednoduše vyhrávat a pleskat jednoho Rusa za druhým. Otázka teda začíná. Proč je teda Lukáši ta Meduza tak silná? Protože má broken kombinaci Aghanimu a Aghanim Shardu. Co to dělá? Aghanim přidává vlastnost Mystic Snakeovi, že na koho přeskočí, tak ten skamení. To skamenění trvá 1,5 vteřiny a zvyšuje se o 0,2 vteřiny za každý další přeskok. Takže první skok je skamení na 1,5, druhý 1,7, třetí 1,9 a tak dále. Snake má 6 skoků, takže poslední člověk, na kterého to skočí, bude skamenělý na 2,4 vteřiny. Když je někdo skamenělý, dostává větší damage z fyzických útoků dle úrovně Stone Gaze. To znamená, že to je těch 40, 45 nebo 50%, co tam je na amplifieru fyzického poškození. Což samo o sobě už je dost silné, protože Mystic Snake má cooldown jen 10 vteřin a vždy je schopen vyřadit na několik vteřin až několik soupeřových hrdinů. Takže ti pak Snake poskytuje velký kontrol ve fightech, zároveň extra damage díky zvýšení fyzického poškození. Aby toho nebylo málo, ještě ti vrací manu, takže tě to dělá více tanky hrdinou. U každého jiného carry hrdiny by byl háček v tom, že early Aghanim nechceš stavět, protože ti to nic, kromě té konkrétní ability nebo schopnosti, co ti dá ten Aghanim, tak nic jiného nedostaneš. U Meduzy je ale situace jiná. Tento hrdina je postavený na tom, že máš hodně statů, takže si tanky a pak platí rovnice, že dlouho vydržíš, hodně rozdáš. Protože Scepter jako takový ti dá 175 HP, 175 many a 10 do všech statů, tak se stane to, že ty benefituješ za tu Meduzu naprosto ze všeho. Díky více HP a síly vydržíš ještě déle ve fightu. Díky více many a inteligence více vydržíš, protože máš mana shield, který zase stojí tady na maně. A díky tomu, že dostaneš ještě agilitu, tak rychleji farmíš. Shard jako takový přidává pasivní schopnost Cold Blooded, která má 12 vteřinový cooldown a po použití spellu na Meduzu vyšle na soupeře sesílajícího spell Snakea, který je jen jednotargetový, takže doletí jenom na toho, který na vás zakástil spell, a dá na 1,5 vteřiny to skamenění, dá samozřejmě ten damage a samozřejmě vám zase navrátí manu. Takže abychom si to úplně všechno zhrnuli. Co 10 vteřin pošleš Mystic Snakea, který dává skamenění na 1,5 až 2,4 vteřiny. K tomu několikrát za fight pošleš dalšího Snakea, který dá 1,5 vteřinové skamenění na člověka, který tě chce vyřadit z fightu tím, že na tebe používá nějaké spely. No a jestli si myslíš, že je toho dost, tak není. Protože máš ještě ultinu Stone Gaze, která trvá 6 vteřin a dává skamenění na 3 vteřiny. Jaké pojedeš itemy na Meduzu? Koupíš si boty, poté koupíš Yashu, z které uděláš Mantu nebo Senge and Yasha, vybereš si podle toho, co v té hře je lepší. Poznáš to tak, že jestliže ve hře jsou spely, které můžeš dodžovat mantou, vemeš si radši mantu. Jestliže tam jsou spely, které nemůžeš dodžovat mantou, ale budou trvat kratší dobu díky status rezistencu, tak si koupíš Psycho. Potom si koupíš Aghanim Scepter, Aghanim Shard, Skadi a teď se začne rozdělovat ten build. Potom Skadi chceš nějaký damage item, což bude Deedlus, MKBčko, Butterfly nebo třeba Mjolnir, když hraješ proti Iluzim. A pak si koupíš ještě jeden defenzivnější item,
a to bude Satanic nebo BKBčko. Pak už další příležitostní itemy jsou Swiftlinka a například BKBčko. Tvůj skill build je teda pokaždé takový, že chceš co nejrychleji vymaxovat Snakea, protože díky něho v začátku rychle farmíš, protože ještě nemáš takový damage a ještě ti na lince poskytuje nějaký haras. Takže teda na levelu 7 je fajn mít Snakea na čtvrté úrovni. A kromě toho na levelu 2 si dáš jeden bod do shieldu, abys měl nějaký větší sustain na té lince a stejně kdyby na levelu 2 si zdal split shot, tak ti vůbec nepomůže s rychlejším farmením, protože na levelu 2 ještě nemáš damage na to, aby si farmil. Takže jednička Snake, dvojka shield, trojka Snake, čtyřka split shot a pak takhle tak pokračujeme dále. Shield necháváme na jedničce a maxujeme už Snakea společně se split shotem. Pak už jenom domaxujeme shield. Ultinu si teda nebereme na levelu 6, ale bereme si ji klidně až na levelu 11. Výběr talentů. Talent na levelu 10 si vybereš podle hry. Je třeba se nad tím zamyslet. A jestliže hraješ proti hodně right click damage, dáš si evasion. Jestliže hraješ třeba proti hodně magic damage, nemá smysl si dávat evasion, dáš si radši damage. Na levelu 15 tam si vždycky dáš levý talent, aby tvůj Snake ti vracel více many, díky které budeš zase ještě více tanky. Na levelu 20 si dáváš pravý talent, cooldown na Snakea, protože jedeš Aghanim build, proto právě je ten hrdina silný a proto chceš, aby byl ještě silnější. Na levelu 25 si samozřejmě dáváš split shot uses modifiers, což znamená, že třeba Skadi bude lítat úplně na všechny. Meduza jako taková má podle mě obrovský potenciál a stojí zatím i to, že přímý counter na ní jako takovou je jediný anti-mage a to ještě třeba já, co jsem hrál hry proti anti-mageovi, tak jsem je stejně všechny vyhrál. Protože stejně ten anti-mage overall není dobrý hrdina v současné metě. Naproti tomu Meduza je hratelný hrdina naprosto proti všemu. Má kontrol, je tanky, rozdává hromadu damage a na publiku dostanete čas farmit, kolik jen budete chtít. Tohle to by bylo vše k Dota trendům a já doufám, že se budete těšit na další díl, u kterého se uvidíme a hoďte ještě nějaký feedback dolů do komentářů. Mějte se krásně!